Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Olympia Fashion TV a tentokrát tady máme vzácného hosta. Je to vrcholový sportovec a udělal si na nás čas mezi tréninky. Hraje za FK Teplice a jmenuje se Martin Filo. Ahoj, ráda tě vidím. Těší mě, ahoj. Ahoj, jsem moc ráda, že jsi sem přišel. Já děkuju za pozvání. A dneska si na tobě ukážeme basic fashion. Přesně tak, jak říká Olga, ukážeme si základy šatníků a nejen pánského, ale i dámského. A to na mě. Jdem na to. Stejně tak, jako by měl každý pán vlastnit pěkně padnoucí sáčko, dámám by neměl v šatníku chybět trench coat. Dále je to velká černá kožená taška, která je praktická a hodí se téměř ke všemu. Základní kousky šatníku by měly být v neutrálních barvách, aby byly snadno kombinovatelné a proto je samozřejmostí jednoduché bílé tričko a tmavé džíny. Pak už stačí outfit doplnit zajímavými nebo barevně odlišnými botami a voila! Tak jsem zvědavá, co si pro Martina připravila teď. No jdem se na to podívat, Martine. Jo. Pojď se nám ukázat. Tak co, je to v pohodě. Wow, jo, já si myslím, že paráda, super. Jedním ze základních kousků pánského šatníku je bílá košile, kterou můžete kombinovat nejen se sáčkem, ale můžete ji právě dát třeba pod neutrální šedý svetr. Myslím si, že to vypadá skvěle. Není to až tak elegantní, je to odlehčené, vypadá to moc hezky. No a co se týká tebe, vidíme, že máš bílé tričko, to je další prvek, který musí být v dámském šatníku. Je úplně obyčejné, délka rukávu záleží, jakou budete si chtít sami určit. Jinak černé lodičky, určitě must have, který musí mít každá žena ve svém šatníku. A skvěle padnoucí džíny, samozřejmě tmavě modrá barva je klasika, ale pokud chceme jít do nějaké jiné, tak třeba šedá je skvělou neutrální volbou. Jak vidíte, i jednoduché jednobarevné kousky dokáží vytvořit outfit, který vás bije do očí maximálně proto, že vypadá vkusně. U sportovnějších outfitů jsou to mikiny v neutrálních barvách, které můžeme snadno kombinovat. Jak vidíte u Olgy, tak i s bílou košilí. Pánové přes mikinu mohou obléknout bundu bez rukávů, která je vhodná jak na podzim, tak studené jaro, ale uplatnění najde i v zimě. Co se týká bot, sportovní tenisky, nejlépe v bílé barvě, jsou kousek, který prostě musíte mít. A v dnešní době ji můžete bez problému doplnit i elegantnější outfit. Tak náš dnešní díl Olympia Fashion TV už je u konce, ale já se musím ještě Martina zeptat na důležitou informaci. Jakou barvu máš rád? Tak nejradši mám žlutou a modrou. Překvapivě. To taky nosí nejčastěji. Ale jinak v civilu, jaký nosíš oblečení? Většinou tepláky, protože je mi to pohodlný a když jsem sportovec, tak to ani tak nevadí. To je pravda. Přesně tak, u sportovce mě to teda vůbec nepřekvapuje, ale myslím si, že od sportovního po elegantní oblečení ti sluší naprosto všechno. Děkuju. Dobře jste to vybrali, Martinovi to fakt slušelo. My vám děkujeme za pozornost a Martinovi ještě jednou děkujeme za to, že přišel dneska k nám. Díky za pozvání, přeju ti hodně štěstí. Díky. Bylo to super. Děkujeme a vy si mějte moc hezky. Ahoj. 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 Hele, naučíš nás ty panenky?